Guten Tag, tentokrát z Vídně, kam jsme se s naším Škoda YouTube týmem vydali testovat a srovnávat auta značky Škoda s inteligentním náhonem na všechna čtyři kola, tedy čtyřkolky. V současné době Škoda Auto nabízí hned tři modely vozů s pohonem všech kol. Octavia, Yeti a Super. My jsme spolu s novináři dostali jedinečnou možnost na vlastní kůži pocítit rozdíl mezi tím, jak se chovají v extrémních podmínkách tyto tzv. Čtyřkolky v porovnání s klasickým pohonem na přední nápravě. Také jsme pořádně provětrali nového Yetiho v opravdu offroadovém terénu. Sami můžete posoudit, jak si s inteligentním systémem Haldex 5. generace v kombinaci s klasickým elektronickým stabilizačním systémem ESP naše vozy vedly. Přestože Yeti je vnímaný spíše za městské SUVčko, i opravdu extrémní situace, do kterých se řidič běžně nedostane, jak vidno, velmi dobře zvládá. Do vozu Yeti a Octavia instalovaný nový systém mezinápravové spojky Haldex 5 je oproti předešlé generaci lehčí, jednodušší a je plně propojen s elektronickými systémy typu ESP či ABS. Systém je také mnohem robustnější a méně náchylný na nečistoty. Jednoduše řečeno, tento inteligentní systém 4x4 funguje tak, aby každé kolo využilo maximální adhezi neboli přilnavost, k čemuž právě slouží hydraulická lamelová spojka nové generace Haldex 5, řízená elektronickou řídící jednotkou, která spolupracuje s ostatními systémy ve voze. Skoda. Simply clever.